M16 je útočná puška, vyráběná firmou Colt Eugena Stonera. Byla vyvinuta z experimentálního modelu AR-15, také CAR-15, později XM-16E1, nazývaná Černá puška. Původně takto byla nazývána Vietcongem. Našly se dokumenty, které varují právě před černou puškou. Tento model byl vytvořen v období vietnamské války. Ve výzbroji nahradila pušky M14 a M1 Garand. Ve službě od roku 1961 až dosud. Používaná USA a dalšími asi 73 zemí. Války, válka ve Vietnamu, válka v zálivu, válka v Iráku. Konstruktér je Eugen Stoner a Ellen James Sullivan. Navrženo 1957. Výrobce firma Armalite, od prosince 1959 firma Colt. Patent Fairmax Manufacturers Company. Výroba 1960 dosud. Počet vyrobených kusů přes 8 milionů kusů. Hmotnost 3,9 kg, závislá na modelu. Délka je přesně 1 metr. Délka hlavně 508 mm. Typ náboje 5,56 45 mm. 223 Remington. Kadence 800 až 950 ran za minutu. Ústřová rychlost 975 metrů za sekundu u M16A1, 930 metrů za sekundu u M16A2. Zásobník je na 20, 30 anebo 100 nábojů. 100 nábojů je dvojitý bubnový. Hledí mechanické stavitelné. Typy zbraní. XM1E1 AR-15 byla experimentální verze, která však měla problémy se zaskáváním závěru. M16A1. U této verze byla přidána páčka na ruční do vření závěru. Měla hladké předpažby, byla hojně používána ve Vietnamu, kde byla krotějškem AK-47. M16A2. Je novější verze používaná až po Vietnamu, která má drážkované předpažby a zásobník na 30 nábojů. Umožňuje střelbu po 3 raných dávkách. M16A2 mají i modifikaci na úplně automatizovaný režim. M16A3 se od předchozí verze liší pouze rychle odjímatelnou transportní rukojetí nebo rychlejším nasazením kolimátoru či optiky. Rukojeť je nasazena na tzv. RIS lištu. Nestřílí 3 rané dávky, ale automaticky. M16A4. Upraven vnitřní mechanismus pro vyšší odolnost proti okolním vlivům, písek, bláto. Přidaná RIS předpažbí. Rozdíl mezi označením AR-15, XM-16, XM-16E1 a M-16A1 jsou následující. AR-15 je konstrukční název dodnes však používaný u označení civilní verze této zbraně. U civilní verze není automatický režim, zbraně pouze poloautomatická. XM-16E1 je označení pro experimentální model M-16 a E1 znamená experimentální úprava. Po schválení modifikací se písmeno X vypouští a E je nahrazeno písmenem A, tedy název XM-16E1 se po schválení promění na M-16A1.